Rádi bychom vám představili CD Cesty perské pomocí několika ukázek. Ukázka první. Jaký ne? Mám vzít chemopren? Mírná panika v hlase mé ženy mě donutila vzhlédnout od počítače. Nemohl jsem uvěřit vlastním očím. Celý obývák byl pokryt změtí věcí. Fixy, foťák, fusekle, fíky, fenistyl. A to zmiňuju jenom ty od F. Satyka stála u tašky s botama a s mírně hysterickou nerozhodností se ptala na chemoprén. Uvařil jsem meduňku a doufal, že zabere. Z tohle CD se nedozvíte, co si zabalit sebou na dvouměsíční cestu do Íránu. Spíš se dozvíte, jaké to je se na takovou cestu balit. Druhá ukázka. Pomlácený, potetovaný chasník měl tak 4 promile a jenom něco mumlal. Naopak zmalovaná, hubená Rajda se hlasitě smála prakticky čemukoliv a lákala k sobě policejního vlčáka, který místností pobíhal bez náhubku a mě olíznul prsty v sandálech. Vlastně to byl nejhezčí okamžik na ruské policejní stanici. Poslechnete si drobné dobrodružství z cesty tam. Ukázka třetí. Můžete jet v protisměru, na kruháči, na dálnici i kdekoliv jinde. Můžete odbočit do zákazu, jet na červenou, prostě cokoliv, ale nesmíte. V žádném případě zastavit na přechodu jen proto, že se pokouší silnici přejít matka se 3 batolaty. To by byl hrozný karambol. Seznámíme vás se silničními pravidly v Íránu. Ukázka čtvrtá. Po pár kilometrech se z útrop našeho auta začaly ozývat příšerné zvuky. Řadicí páka se zasekla na 5 a bylo jasné, že to je něco velmi vážného. Uslyšíte, jaké to je, když se vám 11 000 km od domova vysype převodovka? 5. ukázka. Muži měli v rukou důtky s železnými řetízky. Stáli v řadách. Byli celí v černém. Zpívali ponurou, rytmickou píseň a v jejich taktech dopadaly řetízky na jejich hruď, ramena a záda. Znovu a znovu. Mladší kluci k tomu byli do bubnu. Vše pravidelně vrcholilo dvojicí nejhlučnějších úderů. Všichni muži v mešitě k tomu vždy zvolali Husajn, Husajn! Na CD s námi budete nejen oplakávat nespravedlivou smrt imáma Husajna, ale také se dozvíte, které místo my považujeme za nejkrásnější lidmi postavený modlitební prostor na světě. Vezmeme vás do všech velkých starých měst na hedvábné stezce, do hor ke Kurdům. Koupíte si s náma pravý peršan a pak nás přes Turecko, Řecko, Makedonii, Albánii, Kosovo, Černou horu, Bosnu a Hercegovinu, Chorvatsko, Rakousko, Slovinsko a Rakousko doprovodíte domů. Na úplný konec vás zahrneme statistikou o ujetých kilometrech, spotřebovaných měnách a dozvíte se, kde se dá tankovat nafta za 37 halířů litr. Tak tohle vše, včetně fotografií a ještě mnohem, mnohem víc, najdete na tomhle novém CD, který se jmenuje Cesty perské. A já jsem ho celý připravila k tisku a k výrobě. A já ho pro vás namluvil. Tak ať se vám líbí.